Kdyby bylo Tokio chlap, vezmu si Tokio, říká novinářka, která se zamilovala do Japonska. Pracovala jako rozhlasová redaktorka, absolvovala japonská studia a do Japonska začala jezdit nejdříve studijně, později tam strávila rok a přinášela rozhlasové reportáže. A teď o Japonsku napsala knihu sama v Tokiu. Marie Machitková, je hostem DVTV. Dobrý den. Dobrý den nebo ahoj. Ano, my jsme bývalí rozhlasoví kolegové, takže si budeme i v tomto rozhovoru tykat, jinak by to nebylo asi úplně přirozené. Marie, ty v té knižce sama v Tokiu já jsem se kdysi zamilovala do Japonska, což znamená, že jsem totálně v prdeli. Od chvíle, kdy jsem vzplanula pro tuhle zemi tak daleko, tam daleko na východě, už můj život nebyl nikdy jako dřív, teď už nejsem doma ani tady, ani tam. Co tě na Japonsku tak okouzlilo? Těch věcí je strašně moc, ale. Ta hlavní asi je to, že mě strašně překvapilo, jak hrozně dobře tam člověku dobře, jako dovede být. Když tam vyrazíš, máš úctu k té kultuře, umíš trochu jazyk a jsi cizinec, protože Japonci v Japonsku mají bez pochyby velice jako náročný život. Ale tak v tu chvíli se ti začnou otvírat úplně úžasné dveře k srdcím těch lidí a začnou se dít úžasné kouzla. A mě tam prostě bylo z nějakého důvodu od začátku, od toho prvního momentu, kdy jsem tam přijela, strašně dobře. Otevřou se dveře, jsou Japonci otevření, oni mohou působit na Evropana možná trochu uzavřeně. Ono se říká, že nejsou, ale právě když vidí, že se strašně snažíš, že je ta kultura pro tebe nějak zajímavá, že se ji třeba snažíš nějak šířit do světa, že máš úctu k těm lidem a k baví tě ten jazyk třeba, i když ho ovládáš velice špatně, jako když já jsem tam byla ty první dva pobyty, tak to bylo rukama, nohama, blběčtu ještě do dneška. Tak ale v tu chvíli oni se začnou otvírat. A jakmile s nimi vyrazíš třeba do tradiční hospodky, i se to jmenuje, tam se s nimi dáš jedno pivo, dvě piva, tak už je to úplně jiný příběh a začneš si budovat vazby, které jsou schopné vydržet opravdu i tu tisíc kilometrovů, nebo kolik je to vzdálenost. A mám kamarády, s kterými si píšu dodnes i přes všechny ty patálie, které teď máme vůbec jako svět za sebou. Nemrzí tě, že nežiješ v Japonsku? Mrzí, mrzí mě to každý den. Já není to tak, že bych neměla ráda Česko, že bych neměla ráda český hory, českou přírodu, český lidi. Ale já jsem se prostě z nějakého důvodu v tom Japonsku hrozně našla. A tohle prostě podívej na tu krásu. Jo. To je zrovna u jezer pod horou Fuji, kam jsem se vydala se svýma posledníma penězma na účtě 14 dní před odletem a zpátky do Čech na dlouhou dobu. A to je tak úžasný moment, když se tam prostě ocitneš. Ta příroda má takovou neuvěřitelnou sílu, ale to se strašně těžko předává. to se jako musíš zažít, když tam seš, tak to je prostě úžasný. Ty v té knížce popisuješ opravdu tu tvoji cestu, jak ses dostala k té vášni pro Japonsko, ty první pobyty, vůbec ta knížka je hodně osobní, to se mm -hmm. přiznám, že mě překvapilo, že tam opravdu se svěřuješ s dost intimními věcmi i z rodinného života. A popisuješ tam taky zkušenost, že byla psychicky na dně, v malém pokojíčku, na kolejích během těch prvních pobytů. Řekla bys, že během těch krizí a během těch až možná depresivních stavů si pochopila japonskou mentalitu a japonský způsob života? Um, možná trochu, jo. Ale oni ty depresivní stavy nevycházely z toho, že jsem jako v Tokiu a že jsem sama v Tokiu. Oni spíš vycházeli z toho, že ty najednou, když se ocitneš v úplně jiné kultuře, na druhém konci země koule, tak vidíš ten svůj dosavadní život tak jako z vrtulníku a začneš si uvědomovat všechny ty věci, které byly doteď vlastně špatně, že si třeba nežil způsobem, jakým by si chtěl žít, že k tomu, abys byl člověk, kterým chceš být, ti stojí v cestě spoustu překážek a bohužel, že to často bývají ti nejbližší lidé, kteří ti mají nejvíc rozumět, tak jsou tu největší překážkou třeba pro to, abys mohl být tím, kým cítíš, že by se měl stát. Takže neřekla bych, že bych úplně jako pochopila japonskou duši. To ne, ale spíš bych Řekla, že jsem začala chápat trošku víc jako sama sebe. Jsou Japonci uzavření v tom koloběhu, domov, veřejná doprava, práce? A naopak? To je iluze. To, samozřejmě, že mají velice tvrdý pracovní život, jsou dlouhý přes časy, ještě mají třeba tatínkové, když se jim narodí dítě, velice mm, velký problém s ním být doma, když třeba chtějí, přestože mají velice přívětivé zákony, pokud jde o rodičovskou dovolenou nebo otcovskou dovolenou v Japonsku. Takže ano, ta společnost je hodně jako kariérně orientovaná, pracovně orientovaná, ale já jsem žila na předměstí Tokia, kde když jsem vyrazila odpoledne do parku, tak tam prostě byly rodiny s dětma, tatínkové, psy, všichni si hráli, grilovali. Takže řekla bych, že už teďka se ten trend postupně mění a že už jsou třeba lidi, kteří nechtějí jako obětovat ten osobní život na úkor té kariéry nebo obětovat ten osobní život kariéře. Um, ale ještě pořád samozřejmě je Japonsko velice zacílené jako na výkon a bohužel teďka po těle z těch úplných dvou letech, kdy je zavřené světu, všichni víme proč, tak možná zase se na ten výkon bude muset orientovat.